Pojďte dál do světa, co smyslům přeje, kde hudba rozkvétá, až dech se tají. A každý tón vás u srdce hřeje. Vybrané tóny Rémy Martina právě začínají. Vážení posluchači, éterem opět zní Rondo Capriccioso s mým oblíbeným houslistou Jašou Hajfecem, a to znamená, že začíná další díl pořadu Vybrané tóny Rémy Martina. Udělejte si pohodlí a dobře se nalaďte. Minule jsem se zabýval Goldbergovými variacemi s Glennem Gouldem a slíbil jsem pokračování. Nicméně dneska jsem si pozval klavíristu, který vlastně nějakým způsobem je trošku z jiného světa. Není to jenom bachovský hráč, je to prostě univerzální klavírista, jmenuje se Martin Rada. Martin Rada studoval na Pražské konzervatoři u pana profesora Maxiána a na akademii studoval u Jana Panenky, Ivana Moravce a Ivana Klánského. Mě velice zaujmulo, že v roce 1994 byl ve finále mezinárodní soutěže klavírní Pražského jara, což je tedy obrovský úspěch a to se nepovede kde komu. Mimochodem Martin Rada právě je mým hostem taky proto, že se vždycky bavíme o intonaci, o ladění, o kompozici, o filozofii. Nicméně vlastně hodně lidí se mě ptá, co takový muzikant dělá, jak vlastně žije, o čem přemýšlí, jako je jenom doma, nebo chodí někam třeba plavat, nebo co čte za knížky, co má rád za filmy. Takže my se dnes nebudeme bavit jenom o hudbě, ale jelikož Martin Rada je právě velice zajímavý člověk a má mnoho zájmů, tak se z toho klavíru občas stane nějaká malá odbočka. Takže já vítám Martina Radu. Ahoj. Ahoj. Takže Martine, já jsem se chtěl zeptat na několik věcí. Mnoho lidí si tak často říká, jsem Rudolfinu, slyším fantastický výkon muzikanta, ale na co takový muzikant myslí? Vlastně on tam hraje složitýho Beethovena, teď hraje neskutečné množství not během jedné vteřiny, prostě mnoho akordů, mnoho laufů, ale co se tak může odehrávat v mozku člověka, který to zároveň plodí a zároveň teda je tam v roli člověka, který to má i trošku jako vrcholový sport. Co zažíváš, když sedíš před lidma v sále, hraješ šíleně těžkou věc? No možná by se lidi divili občas, na co člověk myslí při hraní, ale je to velmi prozaické. Může to být přemýšlení o tom, kolik rohlíků koupit k snídani, nebo zdali jsem vypnul sporák, a zároveň to může být představa přírody, krásné řeky, hor, což zní trošku idealisticky a spíš filmově. Však příjemný je, když se člověku daří přemýšlet vlastně nad ničím úplně. Prožívat tu momentální chvíli a užívat si tu chvíli, protože mnohdy si říkáme, jak bych si mohl zapamatovat ten krásný okamžik, a ono užít si přímo tu chvíli je prostě nejlepší, co může vůbec být. A dá se to popsat třeba i přirovnání k meditaci, řekněme, že může se ti třeba stát, že začneš hrát skladbu a najednou zjistíš, že už si zahrál poslední akord a na to mezi tím si nepamatuješ? Může se stát, stává se docela běžně, myslím, že muzikanti tohle znají i z domácího cvičení, že když se hraje takzvaně bezmyšlenkovitě, tak se najednou člověk probere na konci a zjistí, že už teda skladba uplynula. Mně se dokonce jednou při cvičení doma podařilo u čtyřhlasé fugy usnout asi 2 řádky před koncem a probudil jsem se až na posledním akordu, a to, že jsem to opravdu hrál, jsem věděl, protože tam seděl táta a poslouchal to, takže mi to potvrdil, takže možné to je. No, muzik je neskutečný vynález, teda co dovede. Vlastně zajímavý je, že ty jsi mě kdysi vlastně řekl docela inspirativní myšlenku, že hra na klavír, a nejenom hra na klavír, ale podstatný je, že hra klasické hudby je v podstatě taky v jistých parametrech vrcholový sport. Jak udržuješ kondici? Jenom cvičením klavíru? Říká se to, že to je vrcholový sport, myslím si z jednoho důvodu, a to z dennodenního cvičení. Mnohdy se nechce, mnohdy to bolí, mnohdy člověku není dobře, ale mnohdy to zase občerstvuje a léčí to. A vrcholový sport přirovnání k hudbě zní trošku zvláštně, ale fyzickou kondici člověk určitou musí mít přece jenom. Ale jde tam pravděpodobně i o to, že člověk musí mít v hlavě neskutečný, zapamatovaný obrovský množství not, protože přeci vlastně ta klasika, jestli to dobře chápu, se odlišuje od jiných žánrů tím, že v podstatě téměř neimprovizujeme nebo neimprovizujeme vůbec, a tudíž jakoby naše paměť u klasiků je daleko víc namáhaná.
Je namáhaná. Samozřejmě někdy přemýšlíme a řešíme jednu jednotlivou konkrétní notu a miligram toho, jak jí zmáčknout tu konkrétní klávesu, a mnohdy tam těch not je během třeba vteřiny 13-14 rychlých not za sebou a už to bereme jako škálu. Nelze to brát jako jednotlivou notu, je to samozřejmě to, kde se to člověk naučí, musí to zahrát 1000krát předtím, než se mu to vloží do prstů a do takzvané motorické paměti, kterou teda v hojné míře využíváme. Ještě se vrátím k těm myšlenkám přitom, když vlastně má člověk na jednu stranu hrát velké množství not a u toho teda vám myšlenka může ulítnout opravdu k těm rohlíkům třeba. Tak zaslechl jsem někde, že vědci spočítali, že člověku proběhne za den kolem 60 000 myšlenek. Tak kdybychom to vydělili, tak dejme tomu za 4hodinovou skladbu může proběhnout, 1000 myšlenek, jenom si to veme, je to nepředstavitelné. Ale já jsem vždycky rád za to, když můžu vnímat to momentální hraní a opravdu mě nezdržuje žádné okolní myšlenky. Někdy se tomu člověk neubrání, ale je to věc soustředění, tréninku i třeba těch meditací, o kterých ty si už se zmínil. No a já bych teďko chtěl pustit nahrávku a dnešní nahrávky si budeš uvádět sám, protože jsou to tvoje nahrávky, jsou to záznamy z koncertu, takže co bys teďko chtěl pustit? Já bych teď chtěl rád pustit Adagio A-moll od Johanna Sebastiana Bacha, což je původně varhanní skladba, s tím, že je to úprava Ferruccia Busoniho, vynikajícího varhaníka, klavíristy, který se zaobíral vlastně skladbami Johanna Sebastiana Bacha, upravoval je pro klavír. Měl obrovský pracky, takže občas je to těžký teda do té ruky vzít, ale tahle skladba je velmi teda příjemná, mně se hrozně líbí. Takže, vážení přátelé, varhaní Adagio od Bacha hráno na klavír Martinem Radou.
Se zavřenýma očima vnímáte první jemné tóny předehry, když v tom se jako květ plynule rozvine hlavní motiv. Dynamika sílí, akordy mohutní, všechny vaše smysly se napnou a povolí až s dozněním posledního tónu. Nezáleží, jestli vychutnáváte oblíbenou skladbu nebo skleničku prvotřídního koňaku. Dopřejte si i vy o oktávu výraznější zážitek s koňakem Rémy Martin. Tak to byla krásná nahrávka a já jsem se chtěl zeptat na jednu věc, kterou taky vlastně možná málo kdo si uvědomuje, ale z té nahrávky bylo evidentní, že samozřejmě se neodehrávala na nějaký ideální klavír v ideální akustice, rozhodně to nebyl Steinway, to si dovolím jakoby odhadnout. Ano, to je strašně zajímavý, že klavíristi v podstatě celý život cvičejí na svůj vlastní klavír, ale ve výsledku jak si hrajou na to, co zrovna v tom sále je, kromě teda pár jakoby vyvolených, kteří si to zařídili tak, že jim vozili jejich klavír. Já jsem se chtěl zeptat, je to pro tebe spíš překážka nebo inspirace nebo kombinace to, že vlastně pokaždý máš jiný nástroj a nemáš čas se s ním zžít? Je to už asi věc zvyku. Člověk u klavíru si tohleto, nebo klavírista si na tohleto zvykne, nezbývá, než si zvyknout někdy, má na to hodinu, 2, třeba před koncertem, někdy jde hrát rovnou, někdy během vlastně pár řádků první skladby se musí zvyknout. Mně vždycky připadá legrační, když ostatní instrumentalisti nám závidí a říkají, vy se s tím nástrojem nemusíte tahat, to máte parádu. A já se jim vůbec nedivím, protože když vidím dámy tahat violončelo nebo akordeon, dokonce i basu nebo harfu, tak jim opravdu nezávidím. A hlavně jim to můžou ukrást, že jo? No ještě ke všemu se o to starají, zapomene se to někde třeba v restauraci. Ale my se s tím samozřejmě tahat nemusíme, ovšem zase, když člověk někam přijde, tak hraje na to, co je. Někdy ten vozový park teda nástrojů v síních není zcela ideální, ale tak si musí člověk zvyknout a já proto dělám to, že se snažím cvičit na spoustu různých nástrojů, který můžu mít k dispozici a pak ta variabilita toho, že se člověk zvykne, je možná. Samozřejmě už se i stalo, že jsem hrál skladbu, která v podstatě technicky nebyla možná na ten nástroj zahrát a nezbývalo nic jiného, než to dohrát. No ale jakoby teda, když dám na jednu stranu nevýhody, tak to je jasný, ale třeba dalo by se říct, že třeba výhoda by se tam taky dala najít, já třeba nějakou vidím, ale řekni, jakou... No to mě řekni, jaká tě napadá teda. No já vidím třeba výhodu tu, že pokud si půjčím auto, v kterém jsem nikdy nejel, tak samozřejmě, že nejsem tak suverénní, samozřejmě, že nejsem tak bezpečnej, ale v tom autě si umím představit, že jsem o to pozornější, že zase si všímám, jako jsem napjatější, jsem citlivější a všímám si věcí, které bych třeba přehlídnul, kdybych jel ve svém zaběhnutém autě. Takhle si třeba myslím. Jo, souhlasím. Samozřejmě u toho nástroje je ideální, když člověk hraje na ten, který zná, říká se, čím lepší nástroj doma, tím větší škálu a barevnost může člověk potom dát do toho koncertního nástroje. Mnohdy mně to připadá trošku, bych to přirovnal jako zmazlení se ženou. O klavíru se říká, že to je bicí nástroj. Mnohdy vulgárně, vlastně není to pravda. Krásný, dlouhý koncertní nástroj, nebudu říkat jakékoliv značky může být, tak je to opravdu krásná, měkká mechanika, dlouhé struny a je to velmi příjemný. Je to opravdu, přirovnal bych to k mazlení k ženě. Jo, ženou, když má člověk jako nějakou novou, tak to vždycky, že jo. No takhle, ještě mě zajímá jedna věc, třeba vlastně já znám dokonce zajímavý názor třeba potkal jsem právníka, který mi říkal, já nemůžu poslouchat housle ani dechový nástroje, mě to až tak nebaví, mě baví klavír, protože, a teď bylo zajímavé, že on svým způsobem řekl to samé, co říká o klavíru Schoenberg, který tvrdí, že naopak klavír je nejlepší nástroj pro hudbu proto, že je objektivní, že je vlastně do něj strašně těžký jakoby promítnout svůj vlastní styl, svůj vlastní zvuk. A to je pravda, protože samozřejmě, když se člověk dotkne violončela, no tak tam v podstatě každý ten zásah smyčcem na strunu je už člověk, zatímco klavír právě tím, že je to stroj, tak je vlastně jakoby jistá překážka a Schoenberg to bere jako výhodu, že je to za prvé těžší se k té hudbě dostat a za druhý to bere jako výhodu, že je tam méně subjektivnosti, více objektivnosti, takže máš nějaký třeba důvod, nebo jak to vzniklo, že zrovna jsi vybral klavír? Jak jsem si vybral klavír, vzniklo velmi prozaicky, protože tatík mi ve 4 letech koupil takový barevný klarinet, možná někteří ho pamatujete ještě z dětství, s barevnými klávesami, byly k tomu barevné noty s písničkama, já jsem to zahrál rovnou z listu, tak koupil klavír, čímž si i splnil sám sobě sen, protože byl vášnivý muzikant a klavírista
A vlastně to způsobilo, že jsem začal hrát na klavír a pak ještě jsem dostal do vínku od něj to, že k tátovi chodili, že on byl akademický malíř a měl ateliér na Letné krásný, tak každý čtvrtek k němu chodili amatéři nebo i profesionálové, různí lidé, chodil tam třeba Ivan Moravec, Petr Messierer, Josef Kemmer, který hrál na své 9osminkové čelo, držel ho pod krkem. Je mimochodem, promiň, že ti skáču do řeči, to držení malého těla pod krkem jsem zjistil, protože čtu teďko jako životopis Bacha, konečně jsem teda se k tomu dostal, tak jsem zjistil, že to prosazoval Bach, že tenhle ten vlastně v dnešní době ulítlej systém vůbec není novej, že to prosazoval Bach. Zajímavý. Tak pan Kemmer asi věděl, pan Kemmer studoval, já jenom se ho pamatuju vždycky, že když viděl klavírní noty, tak s hrůzou říkal, to je rozsypanýho čaje. No a já jsem zažil tyhle ty krásné večírky, kdy se tam pánové sešli, vypili mnoho vína a přitom přehráli kilometry staré hudby, trejí, kvartetů, dují. Taky duli na lahve, protože si třeba naladili lahve a zahráli Bachovou svitu na pomalé tempo. Badinery, ne? Badinery, ano, děkuju. Nahráli to v pomalém tempu a pak, když se to pustilo rychle, tak to bylo nádherný. Nicméně tam jsem dostal vztah vlastně, nebo získal vztah ke komorní hudbě taky a k tomu potkávání, protože dnes trošku zprofané slovo amatér. Dřív se říkalo, co Čech, to muzikant. Myslím si, že se dřív pěstovalo to hraní po doma daleko víc. Neříkám, že dnes ne, ale bylo to čím dál tím častější. Pěstovalo se to, starší generace. A dnes se trošku tak spíš necháváme bavit, ať už po hospodách nebo jiných zařízeních, že do nás většinou hustějí buď obrazem nebo zvukem věci místo, aby jsme se bavili sami. Ale tak nezoufáme, zase snad se to bude postupně zlepšovat. Nicméně, milí posluchači, já mám tady dnešního hosta, klavíristu Martina Radu. A Martine, prosím tě, pojďme si uvést další nahrávku. Bude to opět skladba Johanna Sebastiana Bacha v úpravě Ferrucciho Busoniho. Bude to skladba Čakona, která původně vznikla pro sólové housle, je to část houslové partity, která se dlouhá léta po napsání vlastně Bachem nehrála a vlastně začala se hrát na přelomu 19. a 20. století a tehdy právě slyšel Ferruccio Busoni a udělal, myslím, velmi zdařilou úpravu její, tak já vám ji pustím její druhou polovinu.
Se zavřenýma očima vnímáte první jemné tóny předehry, když v tom se jako květ plynule rozvine hlavní motiv. Dynamika sílí, akordy mohutní, všechny vaše smysly se napnou a povolí až s dozněním posledního tónu. Nezáleží, jestli vychutnáváte oblíbenou skladbu nebo skleničku prvotřídního koňaku. Dopřejte si i vy o oktávu výraznější zážitek s koňakem Rémy Martin. Jak si před chvilkou říkal vlastně, že dneska jsme zvyklí se víceméně víc bavit, to jest víc přijímat, tak dokonce já mám dojem, že je to až extrémní, protože naopak je problém najít místo, kde je ticho. A to se netýká jenom měst, to se týká i přírody, kde ať dělám, co dělám, tak slyším provoz dálnice, silnice, továrny a tak dále. V hospodách se neustále hraje hudba a tak dále, prostě zvukový smog zkrátka. A já vím, že ty chodíš vlastně taky po horách a máš rád přírodu v tom smyslu, že tam chodíš i vlastně úplně sám, bez kolegy nebo partnera nějakého, který by ti nějak chránil život, když někam zapadneš. Děláš to taky z toho důvodu, že hledáš ticho? Možná jeden z hlavních důvodů je to, že hledám ticho. Ono, jak se to veme, co znamená ticho? Zažijeme-li absolutní ticho, tak může být mnohdy nepříjemné vlastně absolutní ticho. Souhlasím. V přírodě je ticho trošku jiné. Musím říct, že je velmi málo míst u nás v Čechách, kde člověk neslyší večer, třeba když se sklidní hodně i příroda, i civilizace, tak je velmi málo míst, kdy člověk neslyší třeba z dálky auto nebo letadlo. Ne, že by se k tomu člověk vyhýbal, je to součást dnešního života a mnohdy to může člověku zapadnout do nějakého zvuku té přírody. Byl jsem i ve vyšších horách, ovšem tam je člověk výš, dál, řekl by si, je to tišší místo. Já myslím, že to je hodně podobné, že jsem zažil spoustu podobných míst v Českých horách, krásná místa, ať už třeba Orlické hory, což je celý hřeben, který lze přejít, je to tuším asi 690 kilometrů po hřebenech v Českých horách. Oproti tomu Jizerské hory, tam se dá chodit do kolečka několik dnů či týdnů, záleží jak. Krušné hory třeba dělají čest svému jménu, neb opravdu mnohdy působí krušně, je to pravděpodobně tím, že se o ně rozráží veškeré to podnebí, které k nám jde. Ale chodím tam kvůli tomu tichu, kvůli tomu, aby člověk dokázal být i sám se sebou. Často tady, když jedu po Praze autobusem nebo tramvají, tak vnímám ty zvuky, které bývají teďko čím dál tím agresivnější. Připadá mi to, vždycky mi to napadá takový ten způsob reklamy, na sebe upozornit něčím a vzpomínám si, mám pocit, Jiří Stivín před pár lety řekl moudrou větu, že jednou budeme chodit do Rudolfína poslouchat ticho. Jo, to souhlasím. Mimochodem je naprosto exaktně jaksi zjištěno ornitologama, že ptáci ve městech zpívají hlasitěji než v přírodě. No, musí přeřvat tu. Ale přitom v té přírodě máme dojem, jak strašně řvou, ale není to tak. Oni samozřejmě se snaží přeřvat a teď se to násobí a vlastně řveme všichni víc. Musí řvát víc sanitky a lidi a reklamy, všechno musí být hlasitější. Ale mě zajímala jedna věc, totiž mě říkal jeden jako psycholog zajímavou věc, která mě nenapadla. On říkal vlastně, že co se týká toho zvukového smogu, je zajímavý, že si tím zvukovým smogem v podstatě paradoxně vytváříme ticho a vysvětloval mi to tak, že pokud mám, řekněme, byt, ale tak trošku o těch sousedech vím a trošku slyším výtah a trošku venku auta, že vlastně ten obecný šum jakoby přehluším ambientní hudbou.
a tím pádem mám pocit, že jsem v tichu. No, možná proto dnes nosí daleko víc lidí sluchátka do uší. No. A jako to mě jenom zajímá. A potom třeba můj oblíbenec Friedrich Nietzsche tvrdil, že pokud chodí po horách, že vlastně vůbec nemyslí na hudbu, což souvisí s tím, co říkal ten psycholog, že vlastně jakoby ta hudba v těch městech trošku nahrazovala ticho, protože pokud člověk má, tak není vyloučeno, že si vlastně odpočine i od hudby. Ano, možná si odpočine od hudby. Já tam nechodím cíleně si odpočívat od hudby, ale je pravdou, že třeba trvá 3-4 dny, než si začnu sám sobě něco prospěvovat, nebo si hučet jenom klidně jeden tón. Kdysi jsem si přečetl někde, že každý má mít vlastně svůj osobní tón, nebo měl by si najít svůj osobní tón. Je na to takové několikadenní cvičení, velmi jednoduché, že si člověk každý den nahraje, nebo každý večer se... To znamená nějaký rezonanční tón jeho těla. No. Jasně, no tak a jak jsi takový tón našel? Jakože to začne rezonovat? Nebo? Ne, začneš si hučet, nějaký tón, že třeba najdeš si, který ti je příjemný, na tom se ustálíš, nahraješ si ho, druhý den uděláš to samé, aniž by si spouštěl ten předcházející tón, a uděláš to třeba 5-6 dní za sebou a ten výsledek je docela zajímavý potom. A jakoby ten tón je průměr těch všech tónů, nebo se prostě najde? Není to průměr, spíš se člověk najde postupně. Najde se, jo. Já nechci to jako ti říkat návod dopředu, že jo, protože pak ty máš absolutní sluch, takže nebudu ti radit. No takže náš pořad nejenom, že jsou vybrané tóny Rémy Martina, ale může to být vybraný tón Rémy Martina. To je zajímavý, to zkusím. To znamená, a to pochází z Indie, nebo? Pochází to z Indie, pochází to z meditací, je to součástí meditace a jógy jako taková. Zajímavý. Takže mimochodem to mi teda připomíná, že než si pustíme další ukázku, že vlastně existuje jistý vlastně koán, kdy mistr, hudebník, flétnista přijede do Indie za svým mistrem a guruem, který ho obdivuje a říká: mistře, já jsem projel půlku světa, abych jako nějakým způsobem prostě vás slyšel, to prostě vy jste pro mě největší legenda a můžete mi prosím vás něco zahrát? A on říká: no tak dobře. A zahraje mu jeden tón. A vysvětluje mu to tak, že celý život v té muzice hledal vlastně ten tón. Takže co se teďko pustíme? Bude to první klavírní sonáta Luboše Fischera. Výborně. A je to teda pravděpodobně opět live? Je to live a je to live ze Sukovy síně Rudolfína. A to by mě ještě zajímala jedna věc. Je to live, ale je to točený profesionálně, nebo je to víceméně záznam, který věrně ukazuje, jak to zní v sále? Je to spíš záznam než profesionální nahrávka, je to jenom v uvozovkách, je to na 2 mikrofony, poměrně blízko u sebe. Na problém s nahráváním klavíru, to je na celou kapitolu. Takže je to víceméně studijní nahrávka, já tomu říkám. Dobře, takže Martin Rada a sonáta od Luboše Fischera.
Milí posluchači, právě jste doslechli sonátu Luboše Fischera v provedení mého dnešního hosta, klavíristy Martina Rady. A já ještě než se s ním rozloučím, tak bych chtěl podotknout, že minulý díl byl o nahrávce Goldbergových variací s Glennem Gouldem z roku 1955 a slíbil jsem, že bude druhý díl, to znamená příští díl bude opět o Bachovi a Glennu Gouldovi a já se tedy s Martinem Radou loučím a těším se ještě na další pozvání. Já bych s tebou rád probral ještě technologii nahrávání, problémy při zvučení a tak dále, ale to jsme nestihli, takže já se loučím jenom pro dnešek a ještě bych tě rád uvítal. Děkuji za pozvání, rád přijdu znovu. Vážení posluchači, dnešním hostem byl klavírista Martin Rada. A při této příležitosti bych vás rád pozval na jeho v podstatě výroční koncert, klavírní recitál, který se jmenuje 40 let s klavírem. Všem moc doporučuji, protože zaprvé tedy tam budou znít nádherné skladby od Bacha, Beethovena, Chopina, Rachmaninova a Martin Rada si pro koncert vybral Kostel svatého Vavřince, což je koncertní síň Pražského jara, Helichova 18, Praha 1 a tento koncert je od 7 hodin večer. To znamená ještě jednou, je to středa 27.3.2013 od 19 hodin. A teď bych ještě rád doporučil jednu velice zajímavou věc. Ona se odehrává v čajovně, ale je to svého druhu nedorozumění. Ona se totiž jedná o také klasickou hudbu, ale o indickou klasickou hudbu. My jsme tady měli kdysi hosta paní Elenu Kubičkovou, která hraje na indický smyčcový nástroj, který se jmenuje esráč. A ta nám tady vysvětlovala právě to nedorozumění v tom smyslu, že ty severoindické rágy vlastně, které jsou starý vlastně v aktuálním teda provedení, který známe, je starý 300 let. A to je skutečně velice sofistikovaná, opravdu klasická hudba, akorát, že samozřejmě v Evropě i v Americe vzniká mírné nedorozumění, že si to běžně zaměňujeme s etnem, nebo ambientem, nebo meditační hudbou. Tak to samozřejmě tak není, je to tak, že je to skutečně tedy neuvěřitelně sofistikovaná záležitost. A tento koncert tedy bude složen ze 2 hudebníků. Elena Kubičková esráč a Tomáš Reindl tabla. A je to v čajovně 1 báseň, přičemž důležitý čas a hodina. Je to v sobotu 23.3. v 19 hodin, tedy ještě jednou čajovna 1 báseň a indická klasická hudba neboli severoindická rága hraje Elena Kubičková a Tomáš Reindl. Rád bych připomněl, že opět nás čeká další koncert z cyklu Hvězdy barokní opery, kde samozřejmě hraje moje oblíbené Collegium 1704, hrající na dobové nástroje, to znamená nástroje z období baroka. A tento koncert se koná 26. v úterý, je to od 19:30 v Rudolfinu. A tentokrát uslyšíme Bachovi Janovi Pašije, což souvisí s tím, že je velikonoční týden a všem doporučuji. Jinak bych vám rád řekl, že byl odstartován velice zajímavý projekt, který se jmenuje Švýcarské jaro a v rámci tohoto festivalu můžeme slyšet Kvarnery trio, což je zajímavý, protože to je trio složené z houslisty Čeňka Pavlíka, čelista je Marek Jérie a klavírista je Ivan Klánský, což je shodou okolností učitel našeho dnešního hosta. Jsou to mistři, kteří prostě jsou každý svérázná a ucelená osobnost a složili trio. Toto trio můžeme slyšet 25.3. v Olomouci a 27.3. v Liberci. Milí posluchači, skončili další, pro tuto chvíli poslední vybrané tóny Rémy Martina a já vám velice děkuji za pozornost a byl bych velice rád, kdybyste svoje podněty, dotazy nebo můžeme rozvinout diskuzi, kdybyste tyto podněty zasílali na můj profil facebook.cz/RémyMartin.cz. Těším se na další pořad. Děkuji. Se zavřenýma očima vnímáte první jemné tóny předehry, když v tom se jako květ plynule rozvine hlavní motiv. Dynamika sílí, akordy mohutní, všechny vaše smysly se napnou a povolí až s dozněním posledního tónu.
Nezáleží, jestli vychutnáváte oblíbenou skladbu nebo skleničku prvotřídního koňaku. Dopřejte si i vy o oktávu výraznější zážitek s koňakem Rémy Martin.